Ahoj, ukážeme si, jak vyměnit omotávku. Jak poznat, že je omotávka na výměnu, najdete na jiném videu, které je na YouTube, na našem Floorball.com TV kanálu v sekci poradna. Sundáme špatnou omotávku, ideální je před tímto nahřát horkovzdušnou pistolí. Ona se vám prohřeje se to lepidlo a pak ta omotávka jde líp dolů a nezůstává tam to zbytkové lepidlo. Pokud tam to zbytkové lepidlo zůstane, jde to dolů benzínem nebo odlakovačem. Máme novou omotávku, tu zorientujeme podle nápisu, aby ten nápis správně seděl. To znamená, ta orientace toho nápisu by měla být takhle. Není to nezbytně nutný, ale je to hezký. Dobrý je začít na backendové straně, to znamená v těle v těch místech. To z důvodu toho, že my tu hokejku držíme tak, že na té backendové straně je tady místo, to znamená nějak to nebude překážet. Ani výrobci to na tomhle místě nezačínají, ale my jsme to začali jsme to dělat díky zkušenostem, který máme dlouho z toho floorballu a je to opravdu nejlepší místo, kde s tou motávkou začít. Tak, začneme na tom backendu, jak jsme si řekli. Namotáme první špunt. A u toho špuntu je důležitý, aby jsme trošku zabrali. Aby se nám tam nevytvořily na začátku žádný faldíky. Znamená důležitý, aby to bylo hladký, hezky to oblplo ten špunt a nikde nebyl žádný faldík. Pak pokračujeme s namotáváním a to, aby ten překryt byl úplně ideální, to znamená maximálně 1,2 mm tady v té části. Ty omotávky z toho důvodu jsou tam buď skosený nebo zetmavený a je to krásně vidět, jak to na sebe má navazovat. Tak, máme namotáno. Zarovnáme tu omotávku. Znamená, zastříhneme na správnou dílku. Zhruba tímhle způsobem. Zatáhneme a nalepíme nakonec zajišťovací pásku. Omotávku jsme zkontrolovali, neměly by tam být žádný lamelky, nemělo by nám to překážet do ruce. Je to kvůli střelbě, technice, ta ruka potom pracuje a měla by to být pohodlný, neměla by se zasekávat. Motávka by měla být přibližně do půlky tyče, plus minus. Máme hotovo, zase jsme tu hokejku dali zpátky dokupy, aby dobře střílela a dobře přenášela tu energii při té střelbě. Motávky u nás najdete na těchto odkazech. Motávku můžeme vyměnit, anebo ji můžeme vyměnit dobře. Tomu by vám mělo pomoct tohleto video a pokud se do toho stejně nechcete pustit, přijďte k nám a když si u nás koupíte omotávku, zdarma vám ji vyměníme. Jakou omotávku dát na hokejku, k tomu si každý musí dojít sám, ale poraďte ostatním na odkazech pod videí, jakou omotávku používáte vy.